Ivane, my se tu potkáváme na představení vašeho představení Močály a Story. A tak jak z toho máte radost, jak to zatím klape? Ale to uvidím, jak to dopadne. Jsem říkal, že doufám, že nebudu muset po představení odejít za tmy už, jako se mi to už jednou stalo v minulosti. Ale tak, jak jsem tady viděl ty představitele jednotlivých rolí a pana režisáře a Honza Pixe, taky určitá záruka, tak se na to dobře dopadne. Vám to trvalo 20 let to napsat? Ne, 20 let to leželo na díli, já jsem to napsal asi, já nevím, za 3 dny, to nebyl problém, protože jsem byl vycvičený v rýmování a zakázka byla jako propojit asi těch 20 písniček nějakýma veršema, tak ani jsem pořádně neviděl, jak to dopadne. Během jako rýmování jsem se dopracoval k nějakému ději, až tady teďka jsem se po letech dověděl, jak to dopadlo, o čem to vůbec je prej. Nějaká holka se ztratí a dvě kamarádky ji celou dobu hledají, no, a nakonec ji najdou. No. Takže opravdu chaplný, no. No a jak se vám daří teď po zdravotní stránce? No, po zdravotní stránce se mi daří dobře a nemám ani čas myslet takovýhle voloviny, jako je zdraví, protože pořád jezdíme, pořád něco dělám a takže jako za mladá, no, se dá říct. No. Vy jste teda už ale v důchodu, jste aktivní důchodce teda. Prosím vás, já jsem někdy v důchodu, a sice beru důchod, ale dvakrát tolik platím sociální a zdravotní, takže je to příspěvek na sociální a zdravotní. Vy jste se dlouho ve společnosti neobjevoval, tak jaké to pro vás teď je ten návrat? Prosím vás, jsme se nepřestali objevovat, celou dobu pořád hrajeme, já nevím, každý měsíc tak 10krát nejmíň. Že víte, proč možná máte ten dojem, protože jsem před 10 lety zapích televize a média, jo? Protože bylo to totální nasazení mít nějaký pořád, nedej bože, televizní, že jo, to se vám uteče měsíc jako týden, tak jsem se v těch 70 před těmi 11 lety rozhodl, že už opravdu chci do smrti dělat jenom, co mě vyloženě baví. No a to je malování a brnkání na banjo a na kytaru. No. A do kolika to tak plánujete jako dělat? No, až chcípnu, tak už toho nechám.